No nazdar. No ahoj. No ahoj. No ty jsi prdelka. Ty jsi tady tak špinkal. No nazdar. No nazdar. Vstáváme. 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 Jasně, ty si chceš rád, viď? Ty si chceš rád. No jo. Reušku. Ty jsi dneska krásně spinkala, viď? To je teda hnus dneska. Viď? Dobré ráno, dneska už máme teda vlogmas číslo, podle mě 12, jsem nějaká přesvícená, to nejde. A podle mě jsem to včera v tom videu popletala a řekla jsem, že je to 10, i když už to byla 11, tak za to se omlouvám, došlo mi to pak až večer, když jsem exportovala ty videa. Takže tak, a chtěla jsem vám po dlouhé době ukázat, co mám na sobě. A mám na sobě tady ten svetřík ze Zary, takhle k tomu krku. Potom mám ještě teda bílý triko s dlouhým rukávem z Asosu. Tady ty džíny ze Stradivariuse. Boty podle mě mám z CCC. Už je mám asi třetí sezonu. Jsou takový lehce semišový. A pak jsem se k tomu vzala i ten dlouhý kabát. Měla jsem ho i včera po dlouhé době, tak jsem si říkala, že si ho vezmu i dneska. A jenom si k tomu vezmu kabelku. A vyrážím do práce. Dneska se mi tam teda extrémně nechce. Ale nějak to zvládnem. A ono stejně asi pojedu dneska dřív, protože je tady to už. Takže možná pak vyrazím okolo 3:30 domů, ale ještě uvidím. No nic, přestávám se tady vykecávat. Jdu do práce. A tak, já jsem akorát dostříhala vlogmas číslo 11, i když v něm říkám, že je to vlogmas číslo 10, tak to mě ještě tak omluvte, ale už se začínám v tom nějak jako zamotávat. My už jsme teda doma s Teušem, je něco okolo 6:30 a vlog teda vyjde dneska pozdějc, nebo ten, co jste viděli včera, vyjde trošku pozdějc, ale nevadí, hlavně, že vyjde, to je nejdůležitější. No a my teď koukáme s Teušem na fotbal. Akorát začali před chvilkou hrát a pak ještě potřebuji rychle to jenom nahodit, nahrát, udělat fotku a rychle, jak jsem dneska ještě přiběhla domů, tak jsem si udělala těsto na Linecký, takže dneska budeme spolu pít Linecký a možná se ještě zadělám na jedno. Nakonec jsme se s mamkou domluvili, že bychom nedělali všechno stejný, tak jsem si dneska vybrala asi 3 nebo možná ještě 4 takový jinačí, takže ty išelky nakonec dělat nebudu, že bude dělat mamka. A já se chystám nejspíš na, myslím, že se to jmenuje pařížské rohlíčky. Takže ty bych možná si chtěla ještě dneska udělat. Uvidíme, jak to budu stíhat a hlavně, jak se mi bude chtít. A mám pak chci ještě něco ukázat, ale to až se zvednu. To se mi teď nechce zvedat, ale dorazily mi dneska oba dva ty balíčky, tak vám pak když tak ukážu. Ten zase hlídku je tady. A my jdeme teda koukat na fotbal a určitě se vám zase brzo ozvu. Tak a dneska mi přišel, protože tam ten černý jsem tady vrátila, protože jsem fakt vypadala v něm blbě. A dneska mi přišel tady tenhle. Má takovýhle teda límec, je jakoby košilovej. Je teda takhle dlouhej a není tak jakoby ne pevnej, ale takovej jakoby no asi pevnej, no, jak bych to řekla, protože mi to nedělá takový ty šílený záda, jak jsem měla předtím, ale krásně mi to právě splývá a je teda fakt takhle jako dlouhý. Já mám teď na sobě tepláky. No to je už, co je? A fakt jako příjemný, je teda na cvočky, není na
knoflíky, má takhle dva cvočky, ale já většinou stejně ty kabáty upřímně nosím jakože otevřený, nebo ne otevřený, ale jakože si je nezapíná moc často. Má takhle dvě obří kapsy, což si myslím, že je hrozná výhoda. A fakt se mi jako líbí a tady ten si teda určitě jako nechávám a má takovýhle materiál. Fakt hrozně příjemňoučkej, žádnej kousavej. I Teušovi se líbí, viď? Teuši, líbí se ti? Dík. Jasně. Takže s ním jsem teda na míru spokojená, mám ho teda z Asosu, když tak vám dám dolů link do popisku, nevím, jestli ho ještě budou mít, protože jsem si ho dávala na takovou tu reminder, že mi to musí připomenout, kdy bude opět skladem, ale jsem s ním fakt hrozně spokojená a hrozně se mi líbí i ta barva, že není taková bílá a je spíš taková, chodíte na to, to já. Je taková spíš taková tmavě písková, bych řekla, a fakt jako super. Za mě konečně jsem si sehnala něco, co se mi fakt jako líbí a nevypadám v tom jak takovej méďa béďa, no. Takže my jdeme, Teuši, my jdeme koukat na druhý poločas. Teuši, co je? Ty byl včera hlídač, viď? No. Skončil. Já prostě na to nemůžu koukat, mě je vždycky nervóza sama, ale ten kabát se vám ukazovala, co mi dneska přišel, mám fakt z něho úplně obrovskou radost, konečně to vyšlo letos. A když jsem teda byla asi dneska vyzvednout zásilku v Notínu, mám tam teda asi z 95% fakt jenom dárky, takže ty vám ukazovat nebudu, i když si myslím, že na to ty lidi koukat nebudou, ale pro jistotu řekněte už i viď, protože typy na dárky pro vás chystám určitě do nějakého vlogmasu. Takže to jsou i věci, které já jsem si podle toho upřímně jako kupovala, nebo ne já, ale jako těm lidem. To voní krásně. Dobře, tak vám tady ukážu jednu věc. Ale kupovala jsem vůně do difuzéru a tady tyhle od značky THD, asi Italy, a tady jsem kupovala citrus mix, tyjo, a to, jo, tak teď nejsem zase zaostřená já, jo, dobrý, citrus mix, tyjo, to voní úplně nádherně, tyjo, tak doufám, že budu mít radost. Pak tady mám ještě lemongrass, tak já to rovnou. A pak tu mám ještě jeden orange and cinnamon, takže pomeranč z kořice, řekni. Tyjo, to voní úplně jak Vánoce tohle. Tyjo, ne. Tak to se mi povedlo na to, že jsem to kupovala na internetu. A doufám, že budou mít i oni radost. A pro sebe jsem si teda koupila tři věci. A to je Tady to větší balení od Embrolis, z toho krému hydratačního na obličej, protože za první jsem si říkala, že když, jo, zase nejsem zaostřena, jo, nevím. Když jsem si říkala hlavně, když už jako tam něco objednávám, tak si objednám rovnou i ten větší krém, abych tam nemusela nebo tam musela objednávat, tak to prostě mám doma, až doplácám ten malej, protože s tím jsem teda fakt jako neskutečně spokojená, takže určitě doporučuju. Další věc, co jsem si tam koupila, byl tady ten od Embrolis. Tady to Hydra Serum a je to vlastně taky na hydrataci, protože už mi došlo toho ten merunkový olejček a nevím, jak se ta značka vyslovuje, Renovality, no prostě už mi taky došel olejček na obličej, tak jsem říkala, že vyzkouším něco jiného, tak jsem se objednala tady tenhle, tak uvidíme, jak to bude fungovat. A je to vlastně moisturizing booster. Tak jsem na to zvědavá. No a jako poslední věc. Tady mám svíčku. A je to svíčka od Teuši. Teď mi tady vzala ten papír, viď? Je to svíčka od Yankee Candle.
je z vánoční kolekce, protože teď mi tady tvoří ten von Kašmír a přece jen jako voní to krásně, ale chtěla jsem něco jako vánočnějšího. A to má voní jak sníh a úplně venku stromy. Ty krása, to je neskutečně, jak oni prostě to dokážou dát do té sklenice. A vypadá teda takhle. Vzala jsem si zase tu velkou, protože nám to tady hoří prostě od té doby, co já většinou přijdu domů, tak to hned zapaluju. A ježišmarja. No nic, dneska už budu zapalovat určitě. Tak z toho mám teda obrovskou radost. Mám dopečeno a víte, co nemáte nikdy dělat? Odcházet od té trouby, protože přesně vám ukážu teď, jak to dopadlo. Tohle je můj předposlední plech, na který jsem běžela ještě z obyváku rychle. A tohle je můj poslední plech, na který jsem zapomněla. Takže... Takže tak no, to můžu asi vyhodit, jo? No, a máme půl druhý ráno. My jsme se teď volali s Johankou asi podle mě 2,5 hodiny přes FaceTime. Uteklo nám to teda jako voda a ještě posledních asi 15 minut jsme si říkali, že už teda jdeme spát a furt jsme si ještě něco říkali. Takže půl druhý ráno. Honza ještě teda není doma, to už je tady úplně tuhej. A já bych teda tady to dnešní video ukončila. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase zítra.